Ahoj všichni. Podívejme se, jak se hraje hra Divukraj nebo Everdel. Hra od Starling Games je určena pro jednoho až čtyři hráče od 10 let. Průměrná doba hry je přibližně 40 až 80 minut a cílem hry je stát se hráčem, který má na konci čtvrté sezóny nejvyšší skore vytvořením vlastního města s tím, že vytvoří vlastní město se stavbami a lesními tvory. Co je v krabici? Čtyři dílky běžných událostí, 24 pracovníků, 6 pro každého hráče, borovací žetony v hodnotě 3 a 1 bod, 20 žetonů obyvatel, 128 karet staveb a tvorů, jedna kostka pro solovou hru, 11 lesních karet, 16 karet významných událostí, jedna karta vítězství, zdroje, a to jsou větvičky, pryskyřice, oblásky a bobule, a jeden prastrom. Před začátkem hry umístěte hrací desku do středu hrací plochy a sestavte prastrom. Postavte jej na hrací plochu. Umístěte zdroje na hrací plochu do označených oblastí pro větvičky, pryskyřici, oblásky a bobule. Lesní karty nyní zamíchejte. Ve hře tří nebo čtyř hráčů umístěte čtyři karty na hrací plochu lícem nahoru. Pokud hrají pouze dva hráči, rozložte pouze tři karty, Zbytek karet můžete odložit zpět do krabice. Čtyři dílky běžných událostí rozložte na hrací plochu kolem prastromu vedle odpovídajících symbolů. Zamíchejte karty speciálních událostí. Vyberte čtyři karty a položte je na spodní větve prastromu. Ostatní karty můžete opět odložit zpět do krabice. Zamíchejte hlavní balíček karet. Osm karet rozložte na louku před prastrom. Zbytek vložte do kmene stromu. Hráči si vyberou své pracovníky, dva si vezmou k sobě na začátek hry, zbytek bude čekat v Prastromě, rozdělený podle ročních období. Zvolte si hráče, který hru začne. Podle pravidel by to měl být hráč, který je nejpokornější. Hra se poté hraje po směru hodinových ručiček. První hráč si z balíčku odebere pět karet, druhý hráč si vezme šest, třetí hráč sedm a čtvrtý hráč 8. Nyní je hra připravena. Hráč na tahu má tři možnosti. V každém tahu si musí jednu z nich vybrat. Buď umístit pracovníka, odehrát kartu, nebo se připravit na další sezónu. Každou z těchto možností si projdeme podrobněji. Umístěním pracovníka vám umožní sbírat různé zdroje, přemístit se, účastnit se událostí, anebo se na konci hry vydat na cestu. Na tyhle značky na hrací ploše můžete umístit své pracovníky, pokud je oval uzavřen, jedná se o exkluzivní prostor a může zde pracovat jen jeden pracovník. Jedná-li se o otevřený prostor, může zde pracovat neomezený počet tvorů. Dobře si rozmyslete, kam své pracovníky vyšlete, protože na tomto místě zůstanou, dokud se nerozhodnete připravit se na příští sezónu, kdy se vám všichni vaši pracovníci zpátky vrátí. Tyto oblasti se mají za základní umístění. Pokud sem umístíte pracovníka, umožní vám to schromáždit zdroje uvedené vedle symbolu. Například tři větvičky, dvě větvičky a kartu z balíčku, dvě pryskyřice, pryskyřici a kartu, oblázek, bobule a kartu a bobule. Zde máte možnost získat dvě karty a zároveň jeden žeton vítězstvých bodů. Výběr karet na vnějším okraji lesa se bude měnit každou hru podle toho, které karty se vylosují. V zásadě fungují stejně jako základní oblasti, ale jedná se výlučně o exkluzivní karty, kde může pracovat pouze jeden pracovník. Ve hře pro čtyři hráče jsou k dispozici obě místa na kartě, ale ve hře dvou nebo tří hráčů se může použít jen jedno místo. Ve hře pro čtyři hráče ale zároveň nemůžete poslat dva své pracovníky na jednu stejnou kartu. Jak hra postupuje, vy a vaši soupeři si budete budovat své města a některé karty budou mít také symbol pro umístění pracovníka. Můžete se rozhodnout umístit svého pracovníka i na tyhle karty a využít efekt dané karty. Některé z těchto destinací mají nápis Otevřeno. To znamená, že jsou otevřené také pro vaše soupeře, ale pokud se soupeř rozhodne využít vaší kartu, musí vám zaplatit jeden vítězný bod. Některé své karty možná nebudete chtít použít, v tom případě můžete poslat svého pracovníka do svatyně, kde můžete odhodit z ruky tolik karet, kolik chcete. Za každé dvě karty získáte jeden zdroj dle vlastního výběru. Karty odhazujte lícem dolů. V ruce můžete mít maximálně 8 karet. Pokud se stane, že získáte více než 8 karet, musíte příslušný počet odhodit. Pokud během hry zjistíte, že máte ve svém městě správné množství určitých typů karet, můžete se rozhodnout vyslat pracovníka na jednu z událostí, ve městě můžete mít například tři od tohohle typu karet. Pokud se rozhodnete pracovníka poslat na událost, zůstane na ní do konce ročního období a poté se vám vrátí spolu s událostí a vítěznými body, které jsou na ní napsané. Stejně tak se mohou pracovníci poslat na významné události. Na kartách významných událostí jsou napsané dvě stavby nebo tvorové, které musíte mít ve svém městě, abyste událost mohli účastnit. Pokud je máte a chcete poslat svého pracovníka právě sem, opět zde zůstane do konce ročního období a poté se vrátí domů i s kartou. Různé karty nabízí různé výhody. Zde můžete poslat svého pracovníka na výpravu, ale pouze v posledním sezóně hry, tedy na podzim. V závěrečné sezóně se hráč může rozhodnout odhodit množství karet uvedené na jednotlivých stanovištích cesty a umístit tam svého dělníka. Při sčítání bodů na konci hry si připočtete tolik bodů, kolik je u stanovišť napsáno. Téměř všechna stanoviště cesty jsou exkluzivní, tedy pouze pro jednoho dělníka. Proto je třeba se rychle rozhodnout, zda je chcete vyslat na výpravu a nebo ne. Pouze stanoviště s hodnotou dvou bodů můžou pojmout více dělníků. Teď se podívejme na to, jaké jiné možnosti máte během tahu a na umístěvání karet. Karty jsou dvojího druhu, buď jde o stavby anebo karty lesních tvorů. Dále se dělí na běžné a jedinečné. Běžných karet můžete mít ve svém městě, kolik chcete, ale jedinečnou kartu od daného typu můžete mít pouze jednu. Ke stavbě svého města můžete použít maximálně 15 karet. Kartu do města můžete zahrát buď z ruky, anebo z nabídky louky. Jednoduše oznámíte, jakou kartu budete hrát, zaplatíte náklady a položíte kartu lícem nahoru před sebe. Pokud se ke kartě váže určitá akce, provedete i tuhle akci. Vlevo nahoře na kartě stavby uvidíte náklady, které je třeba zaplatit, pokud si kartu chcete vzít do vašeho města. Zde je značka typu karty. Vedle je název karty a zjistíte zde, zda se jedná o běžnou a nebo jedinečnou stavbu. Ve spodní části je rozepsáno, jakou akci nebo bonus vám karta přinese a ve žlutém kolečku je počet vítězných bodů, které získáte do bodování na konci hry. Pravodolé je napsáno jméno tvora, kterého můžete v příštím kole získat zdarma, pokud tuhle kartu budeme mít vyloženou ve svém městě. Karty tvoru vypadají v zásadě stejně. Je tam cena, typ, běžná nebo jedinečná, akce a počet vítězných bodů na konci hry, pokud bude vaše karta ve vašem městě. Řekněme například, že jsem soudní budovu hrál v zřívejším tahu a nyní stojí v mém městě. Později, pokud budu mít kartu soudce v ruce nebo k dispozici na louce mohu ji přidat do svého města zdarma. Aniž bych zaplatil jakékoliv náklady. Poté si vezmeme tento malý žeton obyvatel a položíme ji na kartu stavby v pravodole. Přes značku souce, což značí, že se tuhle možnost karty zdarma již využil a dveře jsou zavřené. Některé karty tvorů nezabírají místo ve městě nebo spolu sdílejí místo. Nepočítají se tedy do celkového počtu 15 povolených karet, například karty farmáře a farmářky. Pokud hráč odebere kartu z louky, je i hned nahrazena kartou z balíčku. V případě, že si hráč může z louky vít více karet najednou, tak si nejprve vybere svoje karty a až poté se nahradí novými. Pokud vám někdy v balíčku karty dojdou, zamíchejte odhozené karty a vraťte je pod prastrom. Podívejme se na jednotlivé typy karet. Hnědé karty poutě se aktivují okamžitě při hraní, poté se již neaktivují. Zelené karty sběru se aktivují okamžitě ale poté znovu při přípravě na určitá roční období. Červené karty míst se aktivují, pokud na ně hráč umístí svého dělníka. Modré karty služeb poskytují výhodu při zahrání určitých typů karet a mohou také poskytovat slevu při vykládání karet. A nakonec karty rozkvetu, kterého mohou poskytnout další body na konci hry. Když umístíte všechny své dělníky a nemůžete, anebo nechcete odehrát další kartu, můžete se připravit na příští sezónu, Oznamte, že se připravujete na další roční období a všichni vaši pracovníci se vrátí z lesa a louky zpět k vám. Řekněme, že prvním kolem hry byla zima a teď se přesuneme do jara. Jak je uvedeno na prastromě? Můžete si zít nového pracovníka a zároveň se aktivují všechny zelené karty sběru a to v libovolném pořadí. Například zde mám ve svém městě farmu a důl, takže si mohu vzít jeden oblázek a jednu bobuli. Poté tak skončil a pokračuje další hráč. Na konci druhého kola se přesuneme do léta. Opět dostaneme dalšího pracovníka a z louky si můžeme vybrat dvě karty do ruky. Pokud již v ruce máme 8 karet, další karty si nebereme. Při přechodu do posledního ročního období, před příchodem zimy, tedy do podzimu, si můžete vzít další dva pracovníky a znovu aktivujete všechny zelené karty sběru. Na konci podzimu, kdy už nemáte možnost žádného dalšího tahu, pasujete a hra pro vás víceméně končí. Hráči budou procházet ročními obdobími v různých časech. Je tedy možné, že někteří hráči budou ještě uprostřed léta, zatímco jiní už budou na konci podzimu a důkladně zazimováni. Jakmile se všichni hráči připraví na zimu a už nemají žádnou možnost stahu, hra končí a spočítají se vítězné body. Nejprve spočítejte bonusové body uvedené na kartách. Poté spočítejte své žetony vítězných bodů. Dále si připočíte body za karty Prosperity, například Farmářka, je spárovaná s farmářem, máte tedy hodnotu dalších tří bodů. K tomu připočtěte body z výpravy a událostí. No a hráč s nejvyšším skórem se stává vítězem celé hry. Pokud budete chtít, můžete hru hrát i solo. Zvláštní pravidla pro solovou hru najdete v příručce pokyny. Jedná se o fantastickou hru plnou krásných ilustrací, zábavných tvorů a chytré strategie. Díky, že jste si vybrali moje video, nezapomeňte se podívat na další instruktážní videa od nás a přihlašte se k odběru. Teď už je čas jít hledat Bobule a připravit se na zimu. Tak pojďme na to.